Se starostou města Úpice, panem Petrem Hronem, se nacházíme v ulici Julie Vintrové-Mezerové a vzhůru sem stoupají schody. Jak tato akce probíhá? Tato akce nebyla zrovna z těch nejjednodušších, protože vložit do tohohle prostoru zpátky nějaké schody je obrovský problém z hlediska nějakých norem a pravidel, takže vznikla jediná možná varianta, která teď se tady dopracovává, takže nebylo možné si vybírat z nějakých variant těchto schodů, ale protože tady ty schody historicky byly, tak pro občany, kteří zde bydlí, je to přece jenom ulehčení a zkrácení cesty, proto tato varianta schodů a do konce října by snad mělo být hotovo. Kolik tato akce finančně obnáší? Tak v rozpočtu jsme na tuto akci měli 800 tisíc, takže doufám, že se do ní vejdeme. Tyto schody ještě doznají nějaké úpravy? Ano, tak tohle je surové stanoviště. Ještě se budou dělat terénní úpravy a samozřejmě ke schodům přijde pozinkované zábradlí. Nacházíme se na další investiční akci a sice je to rekultivace městského parku. Kde tento nápad vznikl? Tento nápad vznikl už v minulém zastupitelstvu, kdy zastupitelé chtěli zlepšit tento prostor, protože přece jenom je to příjezd do města, do centra, tak aby k něčemu vypadal. Proto zadali vlastně zahradní architektce, aby nám vypracovala nějaké studie, ze kterých pak zastupitelé vybrali tu, která se teď tady vytváří. Tato úprava vlastně se provádí až teď, protože se musí přihlédnout k povětrnostním podmínkám a k počasí. Tento prostor bude osázený zelení nějakýma kytkama, takže se to musí dělat v době, kdy víc prší a ta zeleň se ujme. To byly dnešní informace pro televizi S. Jaroslav Jebousek.